Já zdravím také vás, kteří jste tady s námi v Radio Café. Byl bych rád, kdybyste teď na dálku za malou chvilku pozdravili našeho kamaráda do Košic, ale předtím teď oficiálně tady začneme. Dámy a pánové, Petr Janda. Vem si mikrofon, Petře, protože teď budeme zdravit do Košic. Měli bychom být propojeni radiomostem, dřív se říkalo telemost hlavně, ale radiomostem do Košic, do tamního studia, a je tam zpěvák skupiny No Name, Igor Tymko. Ahoj, Igore. Ahoj. Pekne vás pozdravujem. Ahoj, Petr. Ahoj, Martin. Dobrý deň. Čau. Tak nám to funguje. Také mu zatleskáme, vítáme ho v přímém přenosu. Tleskáš, kdybych to neslyšel, tak ti tleskaj. Kdybych to neslyšel, tak ti tleskaj, to je informace. Igore, tak začneme jenom tak krátce tebou, jak je v Košicích? Nádherně, musím ti povedať, kým funguje telemost s Prahou, všetko je dobré. To je pravda. My jsme rádi, že jsi tam. Budeš jako druhý v pořadí, první jde Petr, ty nás poslouchej, protože nás můžeš třeba i doplnit. Velmi rád. A možná se i dozvíš něco, co jsi ještě neslyšel, a bude to určitě zajímavé. Já musím říct, že jsme s Petrem kamarádi a jezdíme na tenisovou akademii do Přerova. Jsou tady i další dívky, které tam s námi jezdí, takže nás teď poslouchají a tam si povídáme o muzice a o všech těch písničkách. A Petr mi o tom vypráví, mi to vždycky strašně baví. Petře, ty jsi jako kytarista natáčel písničku Adresát neznámý původně. No Karel Gott v té době neměl žádnou kapelu, že jo? On hrál v těch divadlech a řekněme s velkým orchestrem. Ještě tenkrát myslím Karel Krautgartner. No a tenkrát my jsme dělali jako s Olympikem v Semaforu Ondráš Podotýká, takový poměrně slavný kus. A tenkrát nás šéfoval Karel Mareš, hudební skladatel, taková vážená osobnost. A ten právě přišel s tím, že Karel Gott si vybral tyhle ty Beatles, jestli bychom mu tohle nahráli. Tak si vzpomínám, že v noci po představení, někdy po 10. večerní, jsme vzali taxíka, odvezli aparáty do karlínského studia a tam jsme s Gottem natočili Adresáta neznámýho. Ale je tam napsáno Olympik, nebo bylo tam tenkrát napsáno ne, Olympik? Ne, to, protože se to točilo v Karlíně, tak to automaticky se připisoval orchestr Karla Krautgartnera, my jsme tam samozřejmě zmíněni nebyli, ale později s nás potom už doplňovali. No a pokolikáté to bylo, co jsi se takhle dostal do studia, ještě do Karlína? To už jsme párkrát byli, protože to už myslím, že byl za náma ten Big Beat, co se natáčel těch 5 singlů. To už jsme byli docela takzvaně ostřílený. Už nás ani technici nechtěli ostříhat tenkrát. Ale já se tě zeptám na úplně jinou písničku a to je legendární Trezor. To je skutečně píseň, která se hraje 55 let, má letos výročí 55. narozeniny má Trezor. A je to opravdu písnička, která se na diskotékách třeba mezi mladými lidmi hraje dodnes. Takže 55 let, což je skutečně neuvěřitelné. A mě zajímá, jak jste se dostali k téhleté nahrávce a vlastně proč se vůbec natáčelo? No abych ti pravdu řekl, to já už si opravdu nepamatuju. Já si jenom pamatuju, že jsme to nenatáčeli ve studiu. Ale natáčeli jsme to v nějakých sklepních prostorách Rádio Paláce. Mm-hmm. Šli tady na Věhlasí kousek vejš. A že to natáčel náš zvukař na magnetofon Grundig. Čiže tak vlastně to je amatérská nahrávka. Protože nás do studia tenkrát jako nikdo nepustil. Jo. To nebylo jen tak. Studia tady byly asi dvě. A ty byly opravdu obsazený od rána do večera a my jsme neměli žádný známý. Tak jsme to udělali takhle. A měli jsme představu dokonce, že to natočíme líp než v tom studiu. Ale myslím, že ta nahrávka dodnes se dá poslouchat, docela to hraje. Hraje to skvěle, má to právě nějaký parametry docela dobrý. No. No a jak jste to tenkrát udělali? Já si to vůbec nedovedu představit. Tak přines magneťák, vy jste si postavili aparát? A... No, přines ten takový velký Grundig měl a k tomu nějaký šňůry a kabel, nějaký mixážní malý pultíček takovej. No, natočil to prostě. Karel Gott a skupina Olympik by se mělo uvádět. Takhle je to správně, že jo? Ano, Karel jo. Gott a skupina Olympik, Trezor, legendární Trezor. Petře, kdy jsi se poprvé potkal s Karlem Gottem? No to mám taky v mlze, člověče, trošku. Ono je to přece jenom už pár let. Dokonce takových možná 60 let, kdy jsme se mohli potkat poprvé. Já si vzpomínám, že on jako hvězda v té Vltavě vystupoval, že se o tom mluvilo, že je tam nějaký ušatý kluk, ušatý torpédo mu říkali, který zpívá senzačně, ale že se to nikomu nelíbí, že má hrozně vysoký hlas a hrozně ječí. A v podstatě ten jeho vstup na ten trh byl vlastně takovej popatrnej a nikdo by na něj nevsadil pětník. Nikdo v té době. No ale pak se to začalo měnit poznenáhlu a potom Trezoru si myslím, že to byla úplně zásadní skladba, zásadní moment, kdy to nabralo ty správné obrátky. Najednou ten Gott se jim začal líbit. On je prostě ukecal, že je fakt skvělý. Tak jako tím skvělým hlasem, vystupováním, taky byl jiný, že on
Prostě on nějak vypadal jinak, než ty všichni. Tenkrát byl v módě Matuška třeba, Chladil, co já vím, ještě Štědrý, takový, taková ta partička. Tak on byl prostě, on se k ním vůbec nehodil. On byl o trošku mladší, ale o moc ne, ale přesto byl tenkrát jiný. On teda původně jako vyrost na tom rock'n'rollu, podobně jako já, jako jiní, ale on vlastně, řekněme, upřednostňoval to svoje bel canto, ten krásný hlas, to krásný zpívání, takže to my jsme radši zvali. Asi tak nějak, no. Takže ten Trezor, aby jsme se k němu vrátili, nikdo nearanžoval, protože vy jste prostě ne, hráli. Ne, to se prostě řekl, to se napsali maximálně nějaký značky, harmonie, aby jsme věděli, kdo co tam má za akordy, a jinak někdo nám to zaspíval, možná Láďa Štajdl, který to složil, možná nám to zahrál na piano nebo na kytaru. Byli jsme mladí, my jsme to chytali okamžitě. Myslím si, že to nebyl problém. No, vy jste byli v podstatě dlouhý čas sousedi, kousek od sebe jste bydleli, protože ty seš prostě, kolik je to asi 3 kilometry nebo no. Tak nějak, že jo, máte od sebe, nebo byli jste od sebe tenkrát, a ta Jevanská parta fungovala jak? Tak já myslím, že slavili jsme spolu Silvestry, navštěvovali jsme se. Já jsem hodně teda chodil za Karlem Svobodou, spíš za jeho ženou, protože to bych... Karel Svoboda vždycky spával dohromady. Ale Jitka taky říká, že tam chodila. No. Ona měla skvělý kafe, občas mi dala i najíst. Takže to bylo prýma. Já vždycky, když jsem měl ráno k sobě, tak jsem jel kolem Svobodu. Tam jsem nevěděl, ke Štajdlu to byli sousedi, tam jsem nevěděl, jaká je zrovna atmosféra. Oni měli mezi plotama takový dvířka, který byly občas zavřený, to když se pohádali, a tak je zamkli z obou stran, a když byli jako v pohodě, tak je zase odemkli. Jo. Tak to jsem netušil, jak to tam zrovna mezi nima funguje. Karel byl na začátku, ten byl tak kilák od nich, řekněme až jako na pokraji Vyžlovky. Ale Karel tam jako moc, ten tam jezdil přespávat, protože měl v té době ve Strašnicích novou vilu, která měla klimatizaci a která mu vysušovala hlasivky, a on tam nerad spal, že nemůže zpívat, takže i třeba v noci v 11 se sebral a jel do Jevan, aby se tam vyspal. My máme teď připravenou písničku, která je taky legendárním hitem Karla Gotta, Kávu si osladím. Už tady o ní před chvilkou mluvila. Tak je to napsal Láďa Štajdl. No, to je pěkná písnička, ta se mi vždycky líbila. A když jsme byli vyzváni, aby jsme k výročí 40. možná, že Karel Gott má výročí, takže bychom měli naspívat takovou kompilaci desku, kde budou různí zpěváci zpívat nebo kapely, tak jsem si vybral tuhle tu Kávu si osladím. Teď po linkách míříme do Košic a tam je Igor Tymko. Zkouším jenom spojení. Igore, ahoj, ještě jednou. Ahoj, tě, pěkný den. Igore, jak se má skupina No Name v současnosti? Ďakujeme, dobré. Aktivně dnes ráno jsme mali 3-hodinovou zkoušku, takže využíváme situaci na to, aby jsme pěkně písali nové písně, aby se kumuloval nějaký ten materiál. A úprimne povedané, nebyť tejto situácie, tak asi by sme hrali tak ako každý rok 100-110 koncertov ročne, a takéto voľno by sme si asi sami od seba nikdy nedopriali. Takže viem, že to je zložitá situácia, ale má to aj pozitívne stránky. Náš basák a náš gitarista odtehotneli druhýkrát, takže vyzerá, že v prosinci budú ďalšie deti v novném, takže hovorím, keď už je to tak, ako to je, tak sa to snažíme využiť vo svoj prospech. My se ti přiznáme, že nevíme, jak je to úplně na Slovensku. My tady nesmíme zpívat, ale až od pondělka. Zatím ještě můžeme. Vy to máte jak? Velmi obdobně. Podle mě ty dvě vlády, Slovenska a Česka, dost intenzivně komunikují. Takže aj u nás je už od dnešného dňa núzový stav, takže už je vidět rúška aj vonku na verejnosti. Samozřejmě, že muzikanti, športovci to schytali velmi intenzivně. Na druhé straně treba povedať, že priatelia z hotelierstva, z gastro, z medzinárodnej dopravy tiež sú veľmi postihnutí situáciou, takže ja len si myslím, že to treba nejako triezvo brať, a nejak to určite ustojíme, pomôcť navzájom, a verím, že sa vidíme a počujeme v tých lepších časoch snáď onedlho. Kdyby si se chtěl na něco zeptat Petra Jandy, tak můžeš, ale ještě předtím já vysvětlím, jak vlastně došlo co k tomu. Jsem tady. Je tady. Proč ne? Můžeme to takhle zkusit na dálku. Já jenom vysvětlím, jak to vlastně bylo. My jsme tě pozvali původně, ty jsi měl tady sedět s námi, měl jsi být tady s námi v Radiokafé na Vinohradské třídě, ale bohužel to nevyšlo, a tak jsme vlastně zvolili tuto alternativu, že jsi vlastně u vás doma v Košicích v rádiu, a ty jsi taky moderátor, takže můžeš klidně a
ten mikrofon, to je vlastně tvoje živobytí, takže můžeš se klidně i zeptat. Ale rád bych se já zeptal teď, jak se vlastně dostalo k tomu, jak jste se dostali k tomu, že jste spolupracovali s Karlem Gottem? No, nás Karel oslovil napriamo, bolo to na základe našich stretnutí nejakých, prvýkrát sme mu priamo hrali, keď myslím, že slavil 70 rokov a všetci interpreti boli oslovení, teda že poblahoželať Karlovi, a my sme mali takú jednu malinkú podmienku, že tým, že sme sa v Prahe a v Českej republike presadili našou slovenčinou, takže by sme radi teda prespievali, ak je možné, buď Mám rozprávkový dom, ktorú onoho času Karol naspieval na Bratislavskej líre, alebo piesňou Včielka mája. Tak dostali sme súhlas, že na Včielku máju. Zaranžovali sme to, a to bolo v O2 aréne. Dali sme to a Karol prišiel osobne s tým, že to je jeden z najkrajších aranžmánov večera. Tak sme si prvýkrát potriasli rukou, hovorím to nejakých 10-11 rokov dozadu. No odtedy sme sa nejako stretávali, rešpektovali práve na tých slavíkach alebo na nejakých VIP party, kde sme hrali aj my aj on. No a nejakých 5-6 rokov dozadu teda prišiel s tým, že kľúci, nemám od vás song. Tak samozrejme sme boli poctení, ale mali sme takú, by som povedal, profesionálnu reakciu, že sme si sľúbili, že ak nás napadne niečo, čo bude hodné spojenia Karel Gotta No Name, že to dáme, ale že ak nás to nenapadne, že to síliť nebudeme, že budeme naďalej v tej branži kolo seba si nejak fandiť, tak Karel tak ostal, že hovorí, že chápem, OK, že to proste striktné a férové. No a potom, keď sme napísali pieseň Kto dokáže, ktorá bola inšpirovaná oslavami 90. výročia vysielania Rádiu Slovensko u nás doma na Slovensku, tak to bol taký prvý impuls, a potom nás napadlo, že či teda do tej piesne by nemohol priskočiť Karel. Takže sme mu zavolali, Karel tak typicky svojim nadhľadom, Igore, slyším, že pri niečo probne máte. Hovorím tak, hovorím, že zadarmo to nebude. To ešte nevedel teda, že či to bude duet alebo solovka. Tak nás prijal u seba na Bertramce, sme mu to odprezentovali a proste okamžite povedal, chci v tom spívať, tak sme sa dohodli. Bolo to už ale v období, kedy začali zdravotné problémy, takže tá spolupráca na preskáčku trvala rok, rok a pol asi. Našťastie sa nám to podarilo natočiť s orchestrom a myslím, že to také dielko je veľmi vydarené. Petr Janda tady se mnou v Radiokafé a v Košicích Igor Tymko. Petře, ty jsi mi před chvilkou říkal, že tu písničku zpíval také Miki Volek. No tak já už jsem tady dneska o tom mluvil, že jsme hráli Ondráše Podotýka v Semaforu, a protože to Jirka Štajdl napsal. A Miki tenkrát neměl vlastně českou písničku žádnou, nebo česky zpívanou, tak mu napsal právě tenhle ten text. Ta písnička tu zpíval v originále jakýsi Američan Freddy Boom Boom Cannon. Teď jsem si na to vzpomněl. A Miki to úspěšně zpíval, a jako velmi jako, tak jako razantně. Karel Gott to zpívá úplně senzačně a úplně jinak. Teda. A já si myslím, že po určitý době, kdy už ten Ondráš nebyl a Miki už vlastně taky moc nefungoval, takže si na to s Jirkou Štajdlem vzpomněli a tu písničku znovu vyhrabali, takže vlastně ji zpíval Gott po Mikim. Zloděj dobytka. Igore? Počujeme se. Super. Vždycky se člověk musí radši ujistit, víš, protože my tě vlastně tady ani tě neslyšíme, ani ty tam nedutáš, posloucháš nás, že jo, na sluchátka. Já jsem si vzpomněl, jak jsme spolu poprvé vysílali, vlastně v životě jsem tě poprvé slyšel takhle na dálku a přes mikrofon, kdy jsme uváděli nějaký společný noční proud a ty jsi byl za Slovensko. S Robou Grigorovem mám takový pocit, je to tak, že jo? Ano, jsme se poprvé slyšeli, bylo to v Bratislavě. V Bratislavě to bylo. A vidíš to, já to mám spojený s Košicema asi, protože prostě vy jste z Košic. Tak to bylo v Bratislavě. Tak to je pro mě teď takový jako deja vu, že se zase slyšíme takhle na dálku. Vymyslel jsi nějakou otázku pro Petra Jandu? Tak já Petra Jandu poznám fantasticky a jsem rád, že jsi se ma na to opýtal, lebo chcem Petra hlavně pozdravit. Peťo, rád tě počujem. A aj treba kvôli tomu povedať, že teda u Petra v jeho štúdiu sme natočili dve nádherné zásadné platne. Jedna bola Čím to je, dokonca Peter do tej piesni vstúpil, a keď sme to asi o 3 nad ránom nahrávali, tak Peter prišiel a ako legenda hodná odozdania skúsenosti hovorí, Igore,
nenadýchuj se tam, nadechni se až po nebo před, nekaz to. Takže takisto jako Karel Gott, takisto i Peter Janda, to jsou jednoducho legendy, které treba počúvať. Peter, dúfam, že ti to lichotí, ale... Ja to tady červenám. Toto mi ide. Treba červenať, ale keď sa chceš červenať ešte viacej, pokojne môžeš povedať Martinovi, poslucháčom a vašim hosťom, ako dopadla naša tenisová štvorhra, keď sa s Martinom chválite, že chodíte hrať tenis. Tak aj to môžeš povedať, ako si dostal od No Name. To už se nepamatuju, to jsem zapomněl už dávno. Já si to pamětám. Peter povedal, tak kluci. Jak to bylo, vyhráli jsme to? No jo, jo, jo. Všichni jsme vyhráli. Ahoj, dneska no, mám strašlivou formu. Strašlivou formu. Dneska to bude 6-0, 6-0. Tak no. Bylo to 6-0, 6-0, ale přesně opačně. A keď bylo v druhém sete 5-0 pre nás s bráchom, tak hovorím Ivanovi, Ivan, pre to Boha, jsme mesiac u Petra Jandu štúdiu, dajme mu aspoň gem. A Ivan hovorí, neberiem do úvahy, šport je šport, nepoznám brata. Takže keď budete najbližšie v Přerove, spomeňte si a hneď sa vám vyhne adrenalín. Igor, asi to pro mňa není zásadní, asi to vôbec nepamatujú, čoveče. Ja sa ti nečudujem. Dve nuly sa ťažko pamätajú. Kejvá tedy hlavou, že ne, no, že to není možné. Ja som chtěl ešte říct takovou hloupost, takovou drobnosť, jo, ale ja som si dneska říkal, ja v saku vôbec nechodím, jo, ale dneska som si říkal, dneska sem už sako. Protože Karel by určitě přišel v saku, ale určitě, to bych se mohl vsadit. On vždycky chodil oblečený takový jako ze škatulky, tak dneska na jeho počest jsem si vzal sako. Je to pravda. Igore, mám na tebe takovou otázku, kterou už jsme tady dneska položili mnohokrát od rána. Ptáme se všech těch, nebo většiny těch hostů, kteří buď jsou po telefonu, nebo takhle jako ty po té lince zázračné, která nás takhle spojila vlastně a propojila, nebo těch, kteří jsou tady se mnou u toho stolečku, nebo tady byli s někým jiným, tak máš nějakou vzpomínku na tvoje první vnímání Karla Gotta, kdy jsi poprvé věděl, to je on, to je pan Gott, to je tahle písnička, se mi líbí? Určitě, keď jsme mali asi tak 3,5 roka, dokopy celá kapela, tak sme kúkali v telke v Čielku máju a Karel Gott jednoducho sa dostal do našej krvi. To nebola otázka času či vôbec, ale otázka kedy. Takže samozrejme v nedeľu boli relácie Poďte s nami, Československá televízia, nakoľko my sme ešte generácia, ktorá sa narodila v čase, keď Praha bola aj naše hlavné mesto. A jednoducho Čielka mája bola pravidelná súčasť. Akurát som nevedel, že keď sme potom hrali tu v Čielku máju, tak to som bol trošku prekvapený, že u nás na Slovensku to bolo klasicky naspívané po slovensky a potom Češi mali, ale pravdepodobne po rozdelení iný text v tom refréne a v tých slokách. Takže to som nevedel. Takže to bolo také prekvapenie, ale skutočne prvýkrát to bol Karel Gott v Čielka mája. Tak to sme nevedeli ani my. Když budeš poslouchat nás mezi 16. a 17. hodinou, tak přijde Jiří Paulu, který spravuje práva na Včelku máju. A bude vyprávět, v kolika jazycích existuje a tak dále, takže i pro tebe to bude určitě zajímavé. My se s tebou teď rozloučíme na tu dálku. Je nám strašně líto, že tady nejsi s námi, protože například my máme všichni takovou speciální placku, jo, tady buď na klopě jako Petr na tom saku, nebo já na košili, rok s Karlem bez Karla a je tady to datum 1. října 2020, ale my to uděláme tak, že ti někdo pošle, aby si ji měl na památku. Ja budem veľmi rád, hoci si aj dojdem po ňu neskôr, aby mi nehrozlo 10 dní karantény, ale som poctený, že ste ma zavolali a že mi tú placku odložíte. Ďakujem a krásny deň. My ti tady zatleskáme. Ďakujeme moc, že si byl takhle s námi a zahrajeme si No Name. Co říkáš? Super, teraz a potom s vami dvoma tenis, keď to bude možné. Dobre. Čaute. Čím to je skupina No Name, vysíláme živě z Radio Café z Vinohradské třídy v Praze. Naším hostem byl Igor Tymko po Radiomostu z Košic. Rozloučili jsme se s ním i touhletou písničkou a tady se mnou stále sedí Petr Janda a za chvíli přijde náš další host. Já jsem tu furt. Ty seš tady pořád a jsem velice rád. Chtělo by to nějakou historku, Petře? Tak samozřejmě pár jich mám, tak já jsem si dneska vzpomněl na to, jak jsme se s Karlem kdysi dohodli, že ho naučím na kytaru. Jemu se líbilo, jak mám ten dlouhý takový tón s vibrátem, pěkný, takový, jak je to hezký a tak, tak to chtěl umět. Tak já jsem říkal, dobře, a ty mě naučíš falzet, fistulí zpívat nahoře, jo. A on říkal, tak jsme si plásli na to, to už je takových určitě 30 let nejméně, jo. No a samozřejmě k tomu nikdy nedošlo, ale já pořád o tom přemýšlím a zrovna minulý týden jsem upěnlivě přemýšlel o tom, proč já vlastně neumím zpívat tou fistulí. Jo.
poměrně hluboký hlas. A mně se ti o tom zdál asi 3-4 dny zpátky sen. A já jsem ti to v tom snu začal trénovat, jo. A jako jsem zpíval tou fistulí a šlo mi to. Ale to byl tak živej sen, že jsem tomu věřil, že si to normálně zkouším. Až mě pak provodila manželka, říkala, co vemneš, no, tak to skončilo. Ale to jsou takové věci. Vlastně já jsem o tom celou dobu přemýšlel, když jsem sem přijížděl, že já jsem Karla neviděl možná 5 let před smrtí. My jsme se moc nestýkali. Ale přesto pořád nějak si na něj vzpomínám. Je to taky tím, že pořád se o něm mluví a tak. Ale stejně, pořád mi to vždycky najednou vyleze nějak, jo. A tak jsem si říkal, že ten Karel vlastně, ten byl tak strašně slavný a tak strašně pracovitý a tak strašně práce udělal, že on vlastně, jemu to strašně dlouho vydrží. On za 50 let bude určitě pořád ještě známý a pořád bude mít svý fanoušky. Je to opravdu fenomén, který se tady už, si myslím, nenarodí. A proto jsme dneska tady. My máme zatím rok s Gotem bez Gota, tak až tady budeme na akci, která se bude jmenovat 50 let s Karlem bez Karla. Tak mě pozvi, prosím. Tak tě samozřejmě pozveme a možná přidáš ještě další historku. Teď písnička, kdyby si z oči vyplakala, bude jí zpívat Václav Neckář, bude to krásná cover verze a pak přivítáme dalšího hosta. Rok s Karlem bez Karla na Dvojce. Kdyby si z oči vyplakala a jako moře byl tvůj žál, nikomu tím nepomůžeš, život půjde dál. Na slzy vždycky je moc brzy a jenom slaboch být bál. Náskem planým málo zmůžeš, život půjde dál. Nevěř, že zrada mne předolí, ten zázrak už se stokrát stál. Ať se trápíš pro cokoliv, život půjde dál. I pro tvé oči moje malá, čas dávno jak svůj duchy stál. Kdyby jsi si je vyplakala, slepý bych tu stál. Nevěř, že zrada dne přebolí, ten zázrak už se stokrát stál. Ať se trápíš pro cokoliv, život půjde dál. I pro tvé oči moje malá, čas dávno lék svůj kuchy stál. Kdyby jsi si je vyplakala, slepý bych tu stál. I pro tvé oči moje malá, čas dávno lék svůj kuchy stál. Kdyby jsi si je vyplakala, slepý byš tu stál. Teď promluvím k vám tady v Radio Café, protože budeme vítat dalšího hosta, tak abyste dávali pozor. Je tady generální ředitel Českého rozhlasu, pan René Zavoral. Dobrý den. Dobrý den. Jsme rádi, pane řediteli, že jste tady. Je to pro nás vzácný den. Vzpomínáme na Karla Gotta. Kdy jste se vy s ním poprvé setkal, myslím tím, jako televizní divák nebo jako posluchač, nebo jako malý kluk asi pravděpodobně? Asi jako malý kluk tím bych začal a je pravda, že jsem si na to dneska vzpomněl, když jsem jel ráno do práce, jak jsem poslouchal Dvojku a zrovna když zněla skladba Zvonky štěstí, jak jsem si uvědomil, že ve 4. třídě základní školy jsme měli za úkol udělat ve Dvojicích si nacvičit nějakou píseň a já tehdy se svým nejlepším kamarádem Martinem, také vaším jmenovcem, jsme si zvolili, nevím už proč, jo, ale písničku Zvonky štěstí právě a mně připadla úloha Darinky Rolincové a tu jsem viděl před chvíli na chodbě, tak jsem se opravdu naučil ten text té slovenštině a s tím Martinem jsme s tím takto jako objížděli tu různé třídy v rámci školy v přírodě, no děsivá zábava to byla. Takže to bylo moje asi první setkání vlastně s písní tehdy Karla Gotta. No pak samozřejmě přišla další léta, že jo? Určitě. Já dokonce fakt dneska jsem se na tím tak jakoby pospomínal a na mezinárodním pionýrském táboře, tady naštěstí vidím hodně lidí, kteří ví, co pionýrské tábory byly, tak si pamatuju, že na mezinárodním pionýrském táboře jsme měli paní vedoucí, slečnu vedoucí, která se jmenovala Miriam, nádherná dáma to byla, nebo slečna tehdy.
A vedoucí vedlejší oddílu tuto Miriam tajně miloval a dělal to takovým způsobem, že v tom táborovém rozhlase každé ráno ji nechal zahrát písničku Miriam, kterou zpíval Karel Gott a která teda musím říct, že v českých rádích zase tak často úplně nezní, ale když jsem ji hledal na YouTube, tak jsem našel v německé verzi a tam evidentně asi byla úspěšnější než u nás. Tak těch dívčích min je hodně v písničkách, i teda v písničkách Karla Gotta. Možná, že kdybyste tam byli déle než 3 týdny se jezdilo na tábory, že? Takže možná by změnil ještě dívku, že by potom třeba by miloval nějakou jinou a slýchali byste i jinou. Ale vy ve své funkci jste se také setkával s Karlem. Například si vzpomínám na Staroměstské náměstí, kdy jsme vyhlašovali Hvězdu století, což byl právě Karel Gott. Tady musím říct, že to je pro mě velký životní zážitek. Těch možných setkání s Karlem Gottem bylo více, ale tento samozřejmě hodně zaimponoval už proto jednak, že jsem měl tu čest vůbec mu tu krásnou cenu osobnost století. Myslím, že to bylo 28. října 2018, protože to bylo u 100 let Československa předat právě na Staroměstském náměstí, které i přes nepřízeň počasí, bylo škaredě, byla zima, pršelo, tak bylo opravdu nacpané a byť vím, že ten den úplně Karlu Gottovi nebylo už úplně nejlépe, nebylo mu dobře, tak přijel, což jsme si jednak hodně vážili. A já jsem měl možnost tu cenu mu tam předávat. No ale hlavně musím říci, závěr toho večera vlastně končil zpěvem české hymny na pódiu. No a to je samozřejmě životní zážitek obrovský zpívat českou národní hymnu ve společnosti Karla Gotta, Daši tuším, Honzy Smigmátora na pódiu na Staroměstském náměstí. Tak to je věc, která mi v hlavě samozřejmě uvízla, na kterou budu vždycky rád vzpomínat. A dá se to najít na YouTube? Jsem si všiml, že to tam dá je. Dá se to najít na YouTube. Já jsem taky v den úmrtí před rokem Karla Gotta vlastně tuhletu fotečku i z toho zpěvu a to video si tam vlastně i na svůj facebookový profil dal, abych zazpomínal. To, co jste tady teďko říkal, tak to je to, proč máme rok s Karlem bez Karla na dvojce, protože to je přesně to, jak jsme si to představovali, že budou posluchači poslouchat a vzpomínat si na to, co oni prožili s Karlem Gottem. I proto jsme vám, že posloucháte dvojku, dali dneska dvojku mikrofon, jo? Jedničku má Petr Janda. Ne, a to je dobře, jo? Jako já bych nechtěl mít jedničku, když vedle mě sedí Petr Janda, to ne. Tak já jako dvojka je přesně to, co mi úplně sedí v tuto chvíli. Rok s Karlem bez Karla, Petr Janda a René Zavoral tady se mnou ještě sedí. Ukončíme tuto hodinu, pánové, rozloučíme se s těmi, kteří nás poslouchají a s těmi, co jsou tady s námi v Radiokafé. René, vy jste se nesetkal s Karlem Gottem jen na tom Staroměstském náměstí, ale i při jiných příležitostech, například památné jeho vystoupení na plesu Českého rozhlasu. Už jsou tu vlastně také 2 roky a také jsem si na to dneska vzpomněl, protože to byl mimořádně silný zážitek. Já vím, že Karel Gott byl nějak 14 dní před tím naším plesem, který jsme dělali na Žofíně, operován v nemocnici a vím, že 14 dní potom nějakým způsobem byl už doma, ale že jsme všichni tak nějak jako pochybovali, že nakonec na ten ples dorazí, byť jsme si všichni přáli. Byla to samozřejmě taková ta hlavní třešnička na dortu toho našeho počinu tehdy na Žofíně a byli jsme o to vlastně překvapení milej a raději, když dorazil vlastně na Žofín. Dorazil trošku dřív než v půlnoci, dorazil už na 10. hodinu, ten program jsme trošku uspíšili, ale musím říct, že jsem vlastně vítal u toho služebního vchodu člověka, kterému nebylo úplně dobře, bylo to vidět, že není úplně zdravotně fit a že se necítí úplně dobře, ale to trvalo opravdu asi těch 5-10 minut, když jsme vylezli na to pódium. Já jsem si tak trošku malinko zafušoval do vašeho řemesla, nejsem moderátor, ale říkal jsem si prostě takovou osobnost, já si chci uvést na pódium na plese Českého rozhlasu sám, tak se mi to tehdy povedlo, sebral jsem mikrofon Daši tuším a myslím, že Honzu Smigmátorovi a uvedl jsem Karla Gotta a najednou, že z toho člověka, se kterého vlastně ta nemoc trošku byla cítit v tu chvíli, že opravdu se necítí fit, tak byl starý dobrý Karel Gott a místo 4 písniček bylo 9, místo 10 minut nebo 15 bylo skoro půl hodina a ty ovace byly obrovské. Takže musím říct, že klobouk dolů, on byl opravdu pro mě jako neskutečný profesionál a ten profesionální výkon byl prostě patrný všude, kde jsem měl možnost ho potkat. Zatímco v té první hodině jsme tady měli Jitku Zelenkovou, Leonu Machálkovou a Jaroslava Těšínského, teď se loučíme s René Zavoralem, generálním ředitelem Českého rozhlasu a s Petrem Jandou. Jo, díky. I s Igorem Pimkem. Těšte se na další díky. Hodinu našeho vysílání. Budou tady Lenka Filipová a Dana Rollins. Český rozhlas 2. Rádio, které vás baví.